Jak se vede lidi, vítejte u dalšího Let's Play ke hře WWE 2K16. Opět budeme pokračovat v 2K Showcase modu a la Austin 3:16. Takže dalším zápasem je Stone Cold Steve Austin versus The Rock WrestleMania 17. Jdem na to. Tak, byla tam další scénka a jsem ji přeskočil. Jako vždycky. Tak, jdem do toho. WrestleMania 17, že jo? Jo, 17. Perform, stunner, OK. Žádný problém. Jako really? Jo, vykryl jsem to, super. Krásně jsi proletěl, co? To máš blbý. Takže jsem mu musel jakoby udělat stunner, který se nepovedl, a následně jsem mu musel vykrýt rock bottom. To máme takhle rychle ty procenta. To je jako dost rychlý. A měl bych něco udělat s tím PlayStation, protože čím dál víc hučí. Pokud máte nějaký tip jako vyčistit, tak mi ho prosím vás napište do pod této video. Protože už je to rok, co mám a jako prostě ještě jsem ho nevyčistil, jenom jednou vysavačem, jo? Charge finish. Já jsem si říkal, že bych to měl radši udělat v ringu, no. OK. Tak zpátky do ringu a zase si nabrat stunner. Really? Sakra. Away. He's pulling out all the stops tonight. Tak vážně. Tak, tohle jsem potřeboval. Já si počkám, až si zvedneš, jo, v klidu. Tak. Tak to jsem zvědav, co to bude. Jiný hra zase, no, super. To víš, že jo. Jsem si rád bacha. Rock má taky finisher. Someone's back.
He's got him. And his feet out from underneath him. Okay. Tak tady mám teď trošku problém, protože já nevím, jak mám udělat ten milion dolar dream. Skills. Jo, aha. Musím mít finisher, jo, abych ho udělal. Tak jo. Oh, pile driver. If he keeps up this pace, this could turn real ugly, real fast. Oh my, Steve Austin. Já mám sílu. OK, OK. Já fakt teď nevím, co bych měl říct zrovna teď. Super, konečně. Stunner! Stunner! Rock Stunner! Ale, McMahon. Look who's coming to ringside. It's Vince McMahon. He may be here to save the day, JR. Why do you not like Vince McMahon? Mr. McMahon. Well, there's a million reasons. We don't have time to get into them now. We're here in Houston. Austin. Spinebuster. The Spinebuster. The spine on the pine. Oh, wait a minute, JR. By the great one, and guess what? We are about to see. People elbow. No, jsem zvědav, jestli se povede. Uhne nebo ne? Neuhl. Tak to je zajímavé. Tak to bys nečekal, co, Rocko? Rock bottom, ne, Stone Cold bottom. Oh, těsně vedle. Be so close. Tak, co musím udělat dál? Perform standard in ring, OK, to bych ale nějaký musel mít, že jo? Dělej, než se zvedne. Wow, tenhle ten zápas je dlouhej. Suplex. Suplex City. Že jo. Nevím jaký, jak vy, ale nemám plán si kupovat další 2K Showcase příběhy, protože tam jsme a tam nejsou žádný z dnešní doby, což je fakt škoda. Jo, no kdyby tam byl nějaký příběh s Brockem Lesnarem, nebo prostě nějaký z té dnešní doby, tak tak si to rád koupím, ale jako tyhle ty mě moc nelákají, co mají v nabídce. Tak, co to bude? Tak schválně. Kdo z koho?
Oh, přímo do baterek. Jo, na tohle tu scénku si pamatuju. Tady ho umlátí tou židlí a bude to. No, spíš Stone Cold umlátí Rocka. No. Jedna rána, on to vykryje, Stone Cold se naštve, veme židli a dá mu několik rán. Ejejej, no, to začí. Jo, no. A je to tady, je to tady. Cože? Jo. Dobrý, chápu, chápu. Dobrý. Dělej. Jsem tu židli a umlaď ho. Chtěl jsi něco? Asi ne, že jo. Ježiši, on tu židli nemůže prostě vzít, že jo? Kolikrát ještě ho mám umlátit tou židlí? Hurá, sláva, takže jo, no ty bláho, 13 minut, tak, takže se prej zaprodal, OK. Co teď? Brothers of Destruction versus Stone Cold Triple H. Jo, vlastně Stone Cold je WWE Champion a Triple H je interkontinentální, jo. Bychom mohli začít, ne? Třeba. Super. Ježiši, ono
on prostě mu nemůže dát ránu. Tak, mačkám X-ko, no, že by? Hurá, díky. Bože. Takový divný úkoly. O, oh, konečně, děkuji. Nechtěl bych. Jo, to je Backlash. Pay per view, OK. Pak to pak jo. Tak to musí být bolest. No, pěkně židlí. Steel chair right across the arm of the big red machine. He'll want to return through his hellfire and brimstone. Watch it, Undertaker with the chair now. Oh, thank goodness. Referee got that chair away from the Undertaker. Referee asserting his authority here. It's a smart thing to try to keep some order as Austin is strategizing. Oh, no, the authority 1-0, jo, no, original. Já hraju ty za Triple H, že? Čekej, hned se ti budu věnovat. Tak, zase zranit. Kane ale za Austina, výborně, tak suplex. A máme dost síly, super. Další suplex. Suplex City. Co chceš? Power Slam, výborně. Už máme. Signature, super. A v záloze jeden. It can with pedigree. To bych jaký musel mít, že jo? Nebraň se. Bude to tak lepší. Oh shit. Super, mám signature. A s otočkou, paráda. Dělej. No jo. Sakra. Kdo ti řekl, abys počítal? Tak
Dělej, trvá ti to. Pojď, dělej. Ty blbče. Dobrý, výborně. Tě kopne. Jo, get wrecked. Hot. Tak. No, dobře. Dívám se, jestli stihneme aspoň ještě jeden zápas. Uvidíme. Nechtěl bych být teď v ringu s nima vůbec. Last ride? Jo. Dělej, počítej. Cože? Tak to seš dobrá zebra. Ale, titul, a jo, no teď ho tě majzne a bude to. Ne? Tak ne. Vůbec mi to nevadí. Tak, co bude? Co? Teď tě sundá. Tak co? Jak to bude? Kdo vyhraje? No dělej, trvá ti to. A... No hurá. Jo, to dáme. Dáme ještě jeden zápas, to bude akorát. Ty bláho. Dobrý World Heavyweight Champion. Je interkontinentální champion, ještě i tag team champions, OK. Tak to jako tlesk. Tak co pak to bude za zápas, uka. To mě zajímá teď, protože tam bylo docela hodně lidí teď. Perform standard from Jericho, jo, úvodem, kde jsme si Brothers of Destruction. To si jako docela dost dobře věří, Roku. Jo, fuj. Tak pojď. Teď tě rozsekám. Tak, schválně. Jo, tady se někdo věří. Tak. Už to bude, neboj, už to bude. Pěkně ti protáhnu krček. Mě by zajímalo, co je to teď za placenou akci, jestli je to... No, Survivor Series 2001, tak asi vím, co je to za zápas. Krása. Nemůžu? Takhle nemůžu asi, co? Chtěl jsi to jinak? Tak to máš jinak. A nevidím. Ring post? Aha, jo, do ringu. Takže ho mám ven a pak asi zpátky dovnitř, ne? Nebo já nevím. Jo, dobrý, super. Tak, co to bude?
Demolice, pokud chcete nějakou demolici, tak zavolejte Stone Cold, on vám ji rád udělá. Nehrá, no. Tak co? Stůl? Proč ne? Tak jo. Oši, trochu vám to trvá, jo. Trošku faster. No hurá. Tak, teď jsem to udělal dobře. Teď jsem zvědav, jestli se mi to povede taky. Druhá verze. Hohoho. Katapult? Ne. Trojitá minihra? Tak to jsem nečekal. Let's do it. Bring it. Jo, jo. Super. Image Jericho. Jasně. V klidu. Jo, no, suplex na tý podlaze bez tý žiněnky, to je jako dobrý hardcore. No. Já asi hodím zpátky do ringu pro jistotu. No. Jsem vychytal dobře. Tak pojď. Umlaď ho, rekni ho, vypni ho, dělej. Super, co teď? In the ring, aha, takže ho zase musím vyhodit, super. Aha, jo, v ringu. OK, jo, to bylo in a ne into, dobrý. Tohle asi nebude ten Survivor Series, ne? Vengeance, aha, tak to jo. Protože kdyby to byl ten Survivor Series, tak by to byl Tag Team Elimination Match. WWE versus WCW a ECW, jo. Za chvilku se nám vypne nahrávání, ole. Eric Bishop? Ne, Ric Flair, OK. Tuš. Teď tě vypnu. Krásně se protočí. Tak. Tato ten zápas bude pro dnešek poslední úplně. Perform, jo. To bych ale musel mít. Signature. Lutez Press, jo. Tak pojď. Sakra, no. Nemám ani sílu, tak proto jsem ho nemohu udělat. Sakra. Ha, super. Irish in ring, OK. Až trošku naberu síly, což už mám. Stačí mi půlka, tak kolečko. A je to. Undisputed title. Nechtěl bych dostat svůj vlastní finisher, no spíš submission. Booker T, oh. As a weapon, nailing Austin in the back of the head.
Zdrhej. Can you dig that, sucker? Now Vince McMahon hobbling around over there, surveying the situation. He's gonna get the referee back in the ring. Austin looks to be unconscious. Is Jericho gonna win the undisputed title this way? Are you kidding me? There's a two. This cannot happen. This cannot happen. Hell no! Alright, that's sake. Takže Jericho má oba dva tituly, jo? Super. To už zajímavé. Jo. Co bych dal za to, kdyby se nám vrátil tenhle ten zlatý titul, co bych dal za to? No tenhle ten, ty bláho. Co bych dal za to? No ach jo. Byli by dva hlavní šampioni v dnešní době, kdyby to WWE takhle neskazila. Nechci být sprostej prostě. Kdyby je nesjednotila, tak jsme mohli mít dva šampiony. Třeba Ambrose nebo Cesar. Tak lidi, to byl pro dnešek úplně poslední zápas. Ještě se podíváme, jestli se náhodou neotevře nějaký bonusovej. Tak schválně. Jo, otevřel. Stunning Steve Austin vs. Brian Pillman. Clash of the Champions 25. Tak to si necháme na příště plus. Ale už si pomalu blížíme do konce. Tady vidím Stone Cold versus The Rock, WrestleMania 19, to byl asi poslední zápas. No. Že bychom to udělali teď, všechno. Nebo si to necháme na příště. A pak se rovnou pak prhneme na My Career Mode, jo? Tak, lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky hodně na brvý, sdílejte, shareujte, pokud jste ještě nedali odběr, subscribe, tak vám prosím dejte, protože to mě motivuje k tomu, aby byly další videa lepší, další videa byly častější. Pro více informací a zároveň abyste měli přehled o aktuální dění na mém YouTube kanále, si podívejte na moji facebookovou stránku Flotin94, odkaz na tohleto stránku a najdete v popisku tohoto videa. Tak, to už bude úplně všechno a u dalších let's play, čau.